krásný dobrý večer. Já se jmenuji Olga Bušková a učím lidi vidět prostor jinýma očima. A děkuju moc, že jste dneska přišli. A kdyby vám náhodou připadalo, že se na vás dívám jako do vody, tak je to tak, protože tenhle modrý sál je úžasný, protože já vidím spoustu krásných očí, moře krásných očí. A za to vám moc děkuju, že jste vzali sebou. Tady vlastně probíhá teďka festival a mluví se tady o práci, o životě, jak to všechno vybalancovat. A protože my máme sobotu večer a věřím, že tady mezi náma nejsou žádní workoholici, abychom se bavili znova o práci, tak já bych si s váma chtěla zahrát, jestli souhlasíte. Chtěla bych vás pozvat na šachovou partii. Pojďme si zahrát s prostorem jinak a ukázat si, co všechno je možné v něm číst, protože šachy jsou úžasná hra, královská hra. To je hra králů a je to vlastně nejrozšířenější hra na světě. Co myslíte, že můžou mít společného šachy a prostor? Napadá vás něco? Uspořádání, super. Když totiž chceme hrát šachy, tak potřebujeme dvě důležité věci. Hrací plochu, neboli šachovnici, a figurky. Když chceme dělat nějakou práci, tak potřebujeme pracovní plochu, ať už je to stůl, kancelář, nebo nějaký pracovní kout, nebo místo. A potřebujeme taky nějaký figurky, postavičky, lidi. A když se vlastně podíváme na tu šachovnici, tak ona má pravidelný čtvercový tvar a má určitý systém a má vlastně 8x8 čtverců. A i ten prostor, pro který se rozhodneme v něm pracovat, tak je dobrý vlastně se na něj podívat jinak, protože i ten prostor, když máme čtvercový nebo obdélníkový, tak vlastně máme tam všechny oblasti, protože já rád a pracuju s čínskou naukou Feng Shui, která vlastně propuje tři věci. Člověka, čas a prostor. A já vás tady dneska nebudu učit, abyste si všichni otočili pracovní stůl na sever a dali si na stůl trojnohou žábu a že úspěch přichází z východu. Ale ráda bych vám ukázala, že vlastně všechno souvisí se vším a že právě ty šachy jsou úžasný v tom, že se v nich dá krásně číst. Já třeba pomáhám firmám i hledat nový kanceláře nebo nový pracovní prostory. A nedávno jsem byla v jedných kancelářích, kde oni je chtí předělat a mají tam vlastně všechno hranatý. A oni říkali, Olgo, my se tady necítíme. My sem přijdeme a prostě zařezáváme. A já říkám, jo, tady máte všechno hranatý. Máte tady zářivky hranatý, stoly hranatý, nástěnky hranatý, dveře hranatý. Jediný, co tady máte kulatý, je hrnek od kafe. A tím kafem stejně si dodáváte aktivní energii, abyste zase pracovali. Takže pojďme se tady podívat na ten prostor jinak, protože když pracujeme, tak nás neovlivňuje jenom kancelář, který sedíme, ale už ta budova, kde ji máme. Protože v okamžiku, když se rozhodnete pracovat v nádherném domě, krásným, si zřídíte firmu, ale bude ve slepý ulici. Tak, co to může znamenat? Ve slepý ulici všechny cesty končí. To znamená, pokud jste obchodní firma, která potřebuje zakázky, potřebuje být vidět, tak vlastně musíte vynaložit mnohem víc energie, abyste byli viditelní, protože potom střílíte na slepo. Pokud potřebujete rozhýbat svůj biznis, pokud zakládáte novou firmu, vybírejte si dům nebo kancelář v centru, v dění, abyste využili tu aktivní energii toho místa, protože právě klidné místo nebo slepá ulice je úžasná třeba pro spisovatele, pro právníky, pro lidi, kteří se potřebují vlastně nacítit sami na sebe. A já třeba sama využívám několik kanceláří. Občas pracuji z domova, ale nemám pracovnu jako takovou. Takže pracuji od jídelního stolu, když jsem doma sama, ale je pro mě důležitý vlastně, jak si k tomu stolu sednu, protože se tam nejvíc soustředím. A občas ráda využívám coworkingový centra, protože potřebuju setkávat se s lidma, jinak bych se zbláznila být jenom doma.
a občas i si dopřávám Labužnickou kancelář, což je kavárna, protože tam vlastně ten sociální kontakt ani s těma ostatníma lidma potřebuju mluvit. A kancelář, která mě vlastně hodně ovlivnila, moje první, když jsem vlastně přišla do Prahy, tak to bylo na Rašínovém nábřeží a kouzlo toho místa bylo v tom, že my jsme viděli na Žofín. A byl to vlastně bývalý byt Adiny Mandlový, takže večer jsme zhasli, řekli jsme, jdeme do kina a on se rozsvítil ten Žofín. A to bylo pro mě úžasné ponaučení, protože nejkrásnější obraz, který si můžete dát do jakýkoliv místnosti, je nádherný výhled. Takže ať už si vybíráte nový pracovní prostředí nebo doma, podívejte se, kam vidíte z oken a z jaké místnosti, protože to vás hodně ovlivní, jak se cítíte a jak se vám daří. Máte nějakou otázku? Klidně se ptejte. V průběhu. Často v práci řešíme čas a peníze. A člověk je vlastně dárce času. Každý z nás, každý den dostane investici 24 hodin denně. A já občas potkám lidi, kteří říkají, nemám čas. A já říkám, a kde ho máš? Jako kdo tě ho vzal? Kdo tě ho ukradl? Protože není žádný člověk, který by dostal 48 hodin a někdo nula. To znamená, vždycky záleží jenom na nás vlastně, kam ten čas investujeme. Jestli to je náš zaměstnavatel. Odezdáme 6, 10, 12 hodin každý den svýmu zaměstnavateli. Tady to máš, tady si to jdu odsedět, ty hodiny, nebo partnerovi, nebo Facebooku, nebo dětem, nebo je spláchneme třeba ve sprše. Vlastně dáváme svůj čas za něco a pak za to dostáváme peníze. A tak je vlastně dobrý si rozmyslet, co všechno a kde vlastně jsme my, kolik toho času věnujeme sobě, protože je večer a pak si řekneme, nemám zase čas. Jak je to možný, že nic nám nezbyde? A často se setkávám s tím, že lidi jsou obklopený časem na ruce, hodinky, v každé místnosti, na každém stole. A pak se vlastně stáváme zajatci toho času, protože ta ručička nás dožene. A já různě jak chodím po konzultacích, tak jednou jsem byla v jedné rodině a oni říkali, my nic nestíháme, Olgo, my nic nestíháme, co máme dělat? A já říkám, a proč tady máte na té stěně 6 hodin a z toho vám dvoje nejdou? No my je sbíráme, ale nic nestíháme. Jo, takže je dobrý se prostě rozhlídnout, co si dávám kolem sebe, protože ten prostor je vlastně jenom naše zrcadlo. Nebo když máme kolem sebe kalendáře, který vlastně neotáčíme. Zastavil se nám čas. Jo? Tak to třeba mají společného i šachy a ta práce, protože v šachách se vlastně pracuje s časomírou. Odezdáváme svůj čas někam. A já bych vám ráda představila jednotlivé postavičky šachovnice, protože z nich se můžeme učit. Pěšák. Pěšáků je celá řada. Pěšák je figurka, která, když přeběhne celou šachovnici, tak se může stát králem. Pěšák to musí odmakat krok od kroku. Pěšák nemůže udělat krok dozadu. Vždycky dělá jenom malý kroky dopředu. V životě pěšák je člověk, který chodí do práce hlavou proti zdi. To znamená, že to je člověk, který dobrovolně si postavil pracovní stůl ke zdi a kouká do zdi. Co děláš? Dneska jsem koukal 10 hodin do zdi. Co jsi dělal ty? Já jenom 6. Dobrovolně člověk prostě chodí a dívá se do zdi. Jo? Děláme to i dětem v dětských pokojích. Jak jim postavíme pracovní stoly, aby se dívali do zdi. Protože když vlastně pracujeme s prostorem, tak vždycky je dobrý před sebou, co máme před sebou, je naše budoucnost. To znamená otevřít si ty možnosti. V okamžiku, když si postavíte ten stůl úplně jinak, tak vám přichází jiné myšlenky, jinak se koncentrujete. Ale v okamžiku, kdy si zavřete stěnou a sedíte do zdi,
tak chodíte dostávat peníze, odevzdávat svůj čas zaměstnavateli, odsedět si to ke zdi. A často u různých lidí to bývá zeď nářků. Ježíš, já mám blbou práci, mě to nebaví, co tam budu dělat, co děláš? Dneska jdu ke zdi nářků, zase 10 hodin, aniž si to vlastně uvědomujeme. Ale jednoduché řešení. Hlavou zeď nejde prorazit. Dej otevřít. Takže jednou z řešení je, buď to můžete probourat k sousedům, nebo do druhého oddělení, a nebo si tam dát něco, co je to důležitý, kvůli čemu chodíte vlastně do té práce. Trávit tam tolik těch hodin k tomu stolu. To znamená, může to být obraz, který vám tu cestu otevře. Co vás napadne? Cesta. Cesta, super. Jakákoliv cesta mě otvírá cestu. Může to být obraz s mořem, ale s poklidným mořem. S mořem, kde vlastně vidím dálky, kde vidím dopředu. Protože v okamžiku, když tam dám rozbouřený moře, tak si můžu vlastně způsobovat i problémy. Co se stane, když by jsem si tam dala horu? Prosím, překážky. Já to dám. Tyjo, já to dokážu. Jo, zbytečně si tam vlastně nastavuju něco, co vůbec nemusím přelézat. Můžu si to otevřít i nástěnkou. Můžu si to ale taky otevřít, vystavím si tam třeba fotku, kam chci jet na dovolenou. Protože právě proto chodím do té práce, protože chci jet na tuhle úžasnou pláž. Chci se vydat na 3 týdny s Baťohem do Nepálu. Proto vlastně chodím k tomu úžasnému stolu, si to tam odsedět k té zdi, aby jsem potom mohla jet na tu dovolenou. Můžu si tam dát fotku dětí, můžu si tam dát, co chci. Co by se tam dali takovým dětem? Když nejde třeba postavit stůl jinak do dětského pokoje a opravdu se nám tam vejde jenom k tomu stolu. K té zdi, pardon. Nějakou krajinku třeba? Krajinku, anebo když chce být dítě kosmonautem, tak ať si tam dá třeba Gagarina, nebo ať si tam dá měsíc, vesmír. Ať je to motivuje. Jo, protože to je to, co mě otvírá dveře. Super. Ale vždycky je důležitý sedět v královské pozici. I když si připadáme malí, tak každým ponaučením vlastně se z nás můžou stát králové. Každou zkouškou, každou zkušeností můžeme sedět v královské pozici. Co může takový pěšák udělat, aby se stal králem? V šachu musí přelézt celou tu hrací plochu. Ale v kanceláři stačí, když veme ten stůl a od dveří ho dá do zadního rohu, ať už pravýho nebo levýho, protože on vidí na dveře. Král je vždycky vzadu. Příležitosti a lidi chodí dveřma. V okamžiku, kdy budu sedět zády ke dveřím, tak vlastně všechno důležité se děje za mými zády. Proto se ke mně nedostávají informace, proto ke mně nechodí ty zakázky. Všechno se děje za mými zády. A hlavně král má taky svůj trůn, to znamená velkou židli, chráněný záda. Má výborný rozhled dopředu a král si může ještě pomoct jinou oporou. Má za sebou zeď, o kterou se může opřít, ale může se ještě opřít například o symboliku hory, o symboliku lesa, anebo o svoje ocenění, o své diplomy, o logo firmy. Čímkoliv si můžu pomoct v prostoru, o co se můžu opřít, tak to vlastně dám si za sebe. Dopředu si dávám tu cestu. Kde měli králové své komnaty? Muselo se projít přes několik pater, přes několik místností, kde mají hlavní manažeři, kanceláře, ve nejvyšších patrech. Musí se projít přes několik sekretářek, protelefonovat několik telefonů. Královská pozice je vždycky vzadu. Využívejte sílu králu. Když si můžete připadat jako malý pěšák, tak když máte kolem sebe ty nejúžasnější lidi, tak vlastně tvoříte bombastický, úžasný tým, královský projekty. Takže vždycky je dobrý se podívat na cokoliv vlastně z jiného úhlu pohledu, protože vždycky je to o lidech. Firmu tvoří lidé a je skvělý si vybírat vlastně ty správný lidi, protože potom je dobrý rozehrát tu správnou partii a hrát tu správnou hru.
Další figurkou na šachovém poli je kůň. Co umí takový kůň? Kůň na šachovnici skáče za roh. Kůň nepotřebuje stáj, kůň potřebuje zelený pastviny. Kůň v životě je třeba člověk, který nemá svoje pracovní místo. Buď si ho šéruje s někým jiným, nebo třeba využívá ty coworkingový centra. Nebo je to třeba často obchodník, který vlastně na těch pastvinách schání ty obchody někde jinde, nebo tráví čas na služebních cestách. Koně často najdeme i ve společnostech, ve firmách, kde jsou ty open space. To jsou budovy, které většinou se jim říká skleněné peklo. Víte proč? Protože je to dům vlastně bez zdí. Je celý ze skla a v okamžiku, kdy má ty skleněné stěny, tak není ten člověk chráněný. Je tam velmi silná aktivní energie a když člověk nastoupí do takové firmy, tak má vlastně jediné, co má přidělený, je stůl. Nemá kolikrát možnost využít tu sílu té zdi a jediné, co může ovlivnit, je ten pracovní stůl a je tam hodně rychlá energie na výkon. A často se stává, že tam člověk vlastně vydrží rok, dva, tři a pak dojde k syndromu vyhoření. Protože v okamžiku, kdy tam ještě pije kafe, takže o to víc se aktivuje ta energie. A pokud jste součástí třeba nějakého výběrového řízení, vyhrajete úžasnou novou pozici, tak řekněte, ale já bych chtěla vidět své pracovní místo. A až na základě toho se rozhodněte, protože můžete být sebetalentovanější, ale to místo vás postupně bude vyčerpávat. Jo? A když máte nějaký problém, tak to nechte koňovi. A nebo třeba sami běžte na tu procházku do té přírody, protože ta příroda vám vlastně dobije ty baterky. A nebát se třeba někdy udělat opravdu krok stranou nebo jinak, nechodit po těch správných cestách jenom dopředu, ale vzít to třeba za roh, vyzkoušet i jinou možnost, kterou člověk má. Takže to je síla koně. Nepotřebuje svoji stálou stáj. Pak tady máme figurku, která je věž. Věž spolupracuje v šachu. Věž je nejblíž králi, protože jako jediná s ní může dělat rošády. Věž, když to převedeme na to pracovní prostředí, je velmi loajální člověk. Věž, ale je taky člověk, který je držák ve firmě. Hele, já už tady těch 20 let doklepu. Hele, všude je to blbý, proč já bych tu práci měnil? Věž si kolem sebe vlastně vytvoří hradby. Ale teď záleží čeho. Buď jsou to hradby strachu, to já se bojím jít někam jinam, dostanu stejný peníze, tyjo, budu umět ty jazyky, jaký tam budou lidi, bojím se udělat jiný rozhodnutí, i když třeba v té firmě jsem nespokojená. A nebo to ale může být, věž může být i člověk, který si dokáže stanovit svoje hranice. Věž bývá velmi loajální a zodpovědný člověk, vlastně má pevný zdi, proto ten král se o něj může opřít. A u věži je hodně důležitý, že má okna, protože v okamžiku, když si tam obestavíme se jenom tou zdí, tak opravdu ten strach nás potom dožene. Jo? Pak tady máme postavičku, figurku, dáma. Dáma v šachu má nejvíc bodů. Dáma je nejdůležitější figurkou v šachu. Dámou v životě je naše intuice. Nejvíc bodů vám dá a největší spokojenost se k vám dostane, když jí začnete věřit. Dáma bydlí v srdci. Takže pokud děláte nějaké rozhodnutí, dejte velký prostor své intuici. Dejte jí čas, aspoň trošku z vaší investice 24 hodin, který máte ten den. S dámou se raďte, protože dáma vlastně vám poradí, jak se budete cítit spokojeni. A nejdůležitější figurkou na celé šachovnici je král. Jenže král je vlastně nejslabší, protože on potřebuje celý ten tým, těch dalších figurek, který ho chrání. Protože hra končí, když král dostane šachmat.
ale král taky vždycky stojí vzadu. Král je nejmoudřejší. Využívejte, seďte v královské pozici. To znamená vždycky vzadu, abyste měli čas na rozmyslení. Někdy je potřeba ty věci odmakat jako pěšák. Někdy je potřeba skočit za roh jako kůň. Někdy je potřeba mít své hranice. Ale vždycky je potřeba sedět v tom trůnu a být si vlastně jistý sám sebou. A teď mám pro vás otázku, jestli sledujete, který figurky jsme prošli a jestli nám nějaká chyběla. Super, to byla testovací otázka. Jestli sledujete. Tak střelce nechme střílet někde prostě mimo a tím se nebudeme zabývat. A teď se stane, že v té kanceláři nesedíte sami. Že tam třeba s váma sedí kolega. A že tam třeba s váma sedí nepříjemný kolega. Protože co se stane, když jednu místnost dílí víc lidí? Tam se každý den nesetkává jenom ty těla, ty oči, ty ústa, ty uši, ale setkávají se tam taky emoce, které vlastně ráno pozbíráme, ať už doma nebo cestou. To znamená, pokud jeden přijde v radosti, druhej přijde naštvaný, pak tam může přejít třetí člověk, který je třeba úplně apatický a přijde tam třeba i čtvrtý kolega a ten třeba přinese kocovinu. A teď se tam všechno tohle namíchá a my tam v tom jsme 8 hodin. A v tom tam musíme pracovat, v tom tam musíme žít, v tom musíme vytvářet hodnoty, ještě plnit plány, tabulky a všechno. Co můžeme udělat? Pokud sdílíme kancelář s jinou osobou, a úplně si neladíme energeticky, tak já říkám, radši se dívejte do kytek. To znamená, že mezi sebe dáte vlastně zelený kytky, tím tam dáváte život, tím tam dáváte energii, tím tam vlastně dáváte úplně něco jiného do toho prostoru. Protože v okamžiku, kdy proti sobě sedí dva lidi, tak je to jako kdybyste se 8 hodin koukali do portrétního obrazu. To je ohromně vyčerpávající. I když budete každý se dívat do monitoru, tak ty emoce prostě z vás přeskakujou. Takže je potřeba nějak energeticky se oddělit. Jo. To je to samé, jako když jdete do obchodu a proti vám je kyselá prodavačka. Co uděláte? Buďte kyselí v obě. A nebo ji prostě hezky pozdravíte a dáte úsměv, protože nenapojíte se na ty její energie. Jo? Takže je dobrý vlastně zaměřit se, kolik nás tý kanceláři sedí a jak tam sedíme. A pracovat s tím. Rostliny, už jsem to tady zmínila, jsou úžasnou vizitkou našich vztahů. A rostliny vlastně nám i vypovídají, jak to máme s lidma kolem sebe. Protože v okamžiku, když máme kolem sebe přelitý květiny, tak vlastně oni nám naspátek zrcadlí, že věnujeme až moc péče, až ty kytky, ale i ty lidi kolem nás udusíme. Pokud máme rostliny, které jsou zvadlí, unavený, tak naopak vlastně nevěnujeme pozornost tomu, aby jsme si našli chvíli, čas, aby jsme je mohli zalít. Takže rostliny jsou úžasnou vizitkou a já mám svoji takovou svatou zelenou trojici, který využívám moc ráda a v kanceláři jsou naprosto úžasný. Tlustice je ten malá kulatá nahoře. Je to, říká se jí, že to je rostlina hojnosti, protože ty jednotlivé její lístky jsou jako penízky a ta je skvělá třeba na pracovní stůl nebo kamkoliv. A když vykvete, tak se říká, že vám vykvete prostě štěstí a hojnost. Tam po straně je zamioculcas, který je nenáročný, udělá naprosto úžasný, krásný prostor. Dávám tu zeleň dovnitř, do prostoru. A ta bílá dole je lopatkovec. Ta je skvělá třeba k počítačům, do kanceláří, protože vytahuje vlastně i elektrosmog. Ty rostliny, dávejte si třeba rostliny i na toaletu nebo do koupelny, protože tam využíváte energii růstu. Jinak vám všechna ta energie vlastně odteče pryč z bytu. Další místnost, která bývá v kancelářích nebo ve firmách, je zasedací místnost. A tak jako v šachovnici je důležitý využít střed, protože potom máte strategickou pozici,
tak v zasedací místnosti využívejte středy stolů, využívejte středy vlastně místnosti a hlavně sedejte si ke kulatým stolům. Už král Artuš seděl u kulatého stolu, takže doprostřed místnosti dávat ovoce nebo květinu. Jenom nedávejte rostliny jako květinu a ovoce na jedno místo, protože potom to ovoce vysílá. My už jsme zralí a dozrajou rychlejš i ty rostliny. Mě velmi baví pomáhat třeba firmám, když chtí pomoct předělat prostory, protože tato zasedačka třeba se dělala pro firmu, kde bylo 9 kreativních mužů a začátku jako na mě koukali, ježiš, jako nějaký feng shui, nám to někdo bude předělávat. A potom mě ten pan majitel volal za měsíc a říkal, ty Olgo, nevím, co se nám tady udělala, ale ty chlapi sem prostě chodí jako rádi. Tak to mě jako hodně těší, že to dává smysl i mužům, když mají kolem sebe víc tý zeleně a sedí jinak. Takže moje doporučení z šachovnice. Hlavou zeď neprorazíš, vždycky je lepší otočit stůl, pokud to jde. Udělejte šachmat nepořádku. A protože i hromádka 5 papírů vlastně na nás působí jako chaos. Pokud můžete odcházet z kanceláře od prázdného stolu, tak vemte ty papíry, dejte do šuplíku, i když je každý ráno vyndáte, ale jdete vlastně k prázdnému stolu. Úplně přicházíte do práce s jinou emocí. Nebojte se skákat do věcí nových jako kůň, nebo vtáhnout tu přírodu dál do kanceláře. A postavit si své hranice. Protože v okamžiku, kdy nemáme hranice, tak vlastně jdeme sami za sebe a může nás to hodně vyčerpávat. Je dobrý mít hranice pro cokoliv, protože potom máme pevnou půdu pod nohama. A berte život, práci jako hru. A někdy se stane, že hra skončí, takže král je mrtev, ale ať je král, vždycky je dobrý začít novej level, novou hru, protože právě ty zkušenosti jsou to nejlepší, co nám to může dát. A pokud jste nedostali teďka informace, které jste čekali, tak člověče, nezlob se. Protože každý potom z práce chodí do svých domečků. A tam je otázka, jestli si tam nosí i tu práci. Protože je úžasný, když si třeba najdete nějaký způsob, jak nenosit práci domů. Buď tam nechat ten počítač, nebo pověsit třeba tu práci, když odcházíte ze své kanceláře na pomocný věšák a ona tam na vás počká. Ale někdy pracujeme z domova. A když pracujete třeba u jídelního stolu, tak si z něho opravdu změňte mu funkci. Udělejte si z něho pracovní stůl. To znamená všechny slánky, pepřenky, prostírání. Dejte pryč, pracujte od čistého a sedněte si do královské pozice. To znamená, ať máte za sebou pevnou zeď a ať vidíte výborně na dveře, protože chcete pracovat jako král, nechcete to odmakat jako nějaký pěšák. Jo? Pokud máte třeba pracovnu i doma, tak a chodí vám tam lidi, tak je nejlepší, když ji máte hned u vchodu, aby vám neprocházeli celým bytem. U vchodu jsou třeba nejúžasnější pracovny, kde se můžete sami na sebe i jako napojit spisovatele nebo právníci. Já vám děkuju za pozornost. To bylo o prostoru jako takovým. Máte k tomu nějakou otázku? Budete někdo posouvat stolem? To si to nejdřív myslela. Super. No. A teď si říkám, já vlastně sedím proti zdi, ale mám tam okno. A to, na to mám kytičky a to je vlastně takový... Takže koukáte z okna ven? No, mám tak... teda tam rýžovaný, jo. Jsem aha. Skladu. Takže koukám přes muže a já jsem tam všude kytičky. Super. Ten výhled přece jenom je takový jako... jemnější teď. Super, aha, takže tam máte krásný obraz, no. Živej obraz. Ty kytky jsou skvělý, ale pokud by vám ty mříže vadily, tak to třeba zkuste oddělit ještě nějakou hezkou látkou nebo záclonou, abyste si tam vytvořila, to, aby se si nepřipadala sem ve vězení. Chcem tady za trest, pracuju tady za trest. Dlouho mi to tak jako vypadalo. Jo. Protože třeba i z data narození, se dá vyčíst spousta věcí. Já ráda pracuji s typologií čarovýho kódu,
A už v datu narození máme dáno, pro co máme předpoklady. Protože máme v sobě každý malou zoologickou, 4 zvířata a máme v sobě 1 z 5 prvků a máme v sobě vlastně poměr mužský ženský energie. A když já budu vědět, že mám v sobě třeba silného tygra, tak budu vědět, že mám v sobě revolucionáře, že chci objevovat nové věci, že nemůžu být klasický zaměstnanec, ale že buď musím vést tým, nebo podnikat se zahraničím, nebo mít vlastní firmu. S tím se dá krásně pracovat, protože i když tygr je nespokojený, tak řve. On potřebuje mít své teritorium, dobývat. Když budu mít v sobě kohouta, budu milovat detail. Budu zaměřená, budu výborný chirurg, budu výborný designer. Když budu ale nespokojený kohout, tak můžu mít ostrý jazyk. A s tím vším se dá pracovat. Když budu mít v sobě koně, potřebuju ty volné pastviny. Když budu mít v sobě hada, tak bude pro mě důležitý věci dotahovat a vlastně zaměřovat se do hloubky, protože had miluje dokonalost. Had miluje stříbrnou lžičku. Had nepůjde nikam jíst plastový lžičky, takže budu se snažit, aby to opravdu bylo krásný. Takže s tím se dá krásně pracovat. Dá se podle toho upravit pracovní prostředí, dá se podle toho upravit pokojíčky. Dá se podle toho krásně sestavit tým, dá se porozumět sobě nebo partnerovi. Jo? A o třetí věci, o které by jsem vám ráda chtěla říct, pokud máte, třeba vám připadá, že máte velkou hlavu jako balón, nebo vám připadá, že máte hlavu plnou odpadků, tak můžete zažít ještě zítra tady. My tady s kolegyní čistíme hlavy. Ze mě se stává profesionální uklízečka. Hrozně mě to baví. Protože my můžeme vlastně svoji spokojenost, radost ovlivnit v několika prostorách. Jednak je to ten kolem sebe, o kterém jsme si povídali, to je ten prostor, protože ten nám zrcadlí, jak to máme vevnitř, pak je to spokojenost v našem těle a pak je to v té hlavě, kde to všechno vlastně začíná. Jak si to tam nastavíme, tak to tam potom máme. A na hlavě existuje 32 bodů, který, když vlastně aktivujeme jemným dotekem, tak spouštíme bársy a dokážeme odblokovat starý strachy, starý vzorce chování, nefunkční vzorce nebo křivdy. On mi to udělal. Já se toho bojím. Takže ještě zítra můžete tady vyzkoušet za festivalovou poloviční cenu, jaký to je, na hodinu zavřít oči, dát nám důvěru, uvolnit se a vlastně hodinu ležet na lůžku. A pak se vám může zdát, že vlastně otevřete oči a bude vám připadat, že máte jenom 20 kilo a že je vlastně všechno jednodušší a snadnější. Mluvím z vlastních zkušeností, protože jednak klízím sebe a mluvím i ze zkušeností svých klientů. Třeba když to dělám svojí mamince, tak vždycky říkám, Oli mě na 3 dny přestane hučet v uších. Nebo třeba na děti je to úžasný, když třeba děti mají z něčeho strach. Tak jedna holčička byla sportovkyně 10letá, velmi to bavilo, dělala to vrcholově, ale měla velký strach, že se úplně vždycky vynervila a ta maminka mi potom volala a říkala, nevím, co jste s ní udělala, Olgo, ale ona je úplně v pohodě. Takže pokud to chcete vyzkoušet, moje ruce a kolegyně jsou vám k dispozici a jsem otevřená teďka vašim otázkám, jestli nějaké máte. Já mám třeba stůl postavený tak, že za mnou je kolega a kouká mi vlastně jakoby do monitoru. To mě trochu... A jak vám strašně, je? Strašně. Když mám pořád s sebou policajta. Ano. Co s tím mám dělat? Můžete tam ty stoly otočit? A jak ho máte hodně daleko? 8 metrů. Jo. Co můžete udělat, je mít velkou židli, mít chráněný záda i s područkou. Co můžete udělat dál, že se můžete oddělit rostlinama, že si koupíte velký rostliny, které vám vlastně vytvoří tu zeď, nebo tam můžete dát paravan. Jo. Buď to můžete vyřešit paravanem, nebo zeleným paravanem, tou rostlinou, anebo opravdu hodně vysokou židli. Ale nejlepší by bylo otočit ten stůl, pokud je to možný. Vyčerpává vás to, protože nemáte chráněný ty záda. Ano. Když se otočím ten stůl, tak na něho koukat. A co je lepší? Protože máte potom chráněný záda. Když máte chráněný záda, můžete jinak monitorovat, jste šelma, takhle jste kořist.
Dneska jsem byla 10 hodin kořistí. Je to náročné. No. Zkuste otočit stoly a mezi vás dát třeba nějakou tu rostlinu nebo něco. Jo, za málo. Když se ta dcera stříhala doma na chodbě a zrcadlo měla proti podovaným dveřím. Aha. A úplně vyhořela, úplně. Aha. Skolabovala. Aha. Čím to bylo? Nevím, jestli to úplně bylo tím zrcadlem, ale to zrcadlo bylo o tom, že ten její domov, měla to doma? Mm-hmm. Že doma, vlastně když ona otevřela vchodové dveře, když přišla domů, tak všechna ta energie, která přišla s ní, aby zůstala v tom bytě, aby ten byt dodal baterky, tak všechna utekla tím zrcadlem nazpátek. To znamená, ten byt vlastně nedobíjel její baterky, ale ona když přišla domů, tak ještě dobíjela ten byt. Mm-hmm. Bylo by skvělé to zrcadlo sundat. A nebyly tam třeba dveře od toalety nebo od koupelny? Zeď? Skříň, na skříni. Tak. Skříň, tak buď tu skříň potapetovat nějakou krásnou tapetou, protože přijdu a vidím úplně co jiného, nebo tam nechat ty dveře skříně, ale nemít tam to zrcadlo. Zrcadlo mít po stranách. Hmm. Zrcadlo je magický, protože je svět za zrcadlem, záleží, kam si ho pověsíme, protože zrcadlo násobí. Pokud máme uklizeno, máme větší pořádek. Pokud máme pověšeno 6 kabátů a naproti máme zrcadlo, máme jich 12. Už na hradech s tím pracovali králové, kde proti jídelnímu stolu měli zrcadlo a ta hojnost toho stolu vlastně se násobila. A nebo tam byly obrazy hojnosti, ať už to byly mísy s ovocem, mísy s rostlinama. Jo, zrcadlo je úžasný, ale záleží, jak a kde ho použijeme. V kuchyni? Může být, ale nesmíte ho mít třeba za sporákem, protože pořád byste ho jako musel čistit. Protože sporák je srdce vlastně, tak byste měl špinavý srdce té rodiny. Zrcadlo? Nejste tam dva, jste tam čtyři. Může být? Záleží, kolik tam chcete mužů a žen. Já bych ho tam nedávala, protože ložnice je klidová místnost. V ložnici trávíme 1/3 našeho života. Ložnice by měla být místnost, kde bychom si měli dobít baterky, ráno se probudit a říct si, juchu, co dneska udělám s tím dnem. Takže dejme si zrcadlo ke vchodu, ať vidíme se při odchodu, při příchodu. Dejme si ho do koupelny na zvětšovat prostor, ale do té ložnice bych ho nedávala. Protože když v zrcadle je vidět spací postava, tak vlastně ono pomalu vyčerpává. A ještě taky pozor, jaký zrcadlo si domů dáváme. Pokud je to nějaký nádherný, zděděný, rodový, jaký měli vztahy ty lidi před náma. Protože to všechno se do toho zrcadla odráží. Jo. Zrcadlo si kupujte nový, a nebo třeba, když budete mít krásný rám, tak ale vždycky to zrcadlo vevnitř vyměňte. Ne takový ty rozbitý, povadlý. A hlavně u zrcadla by vždycky měl být každý s hlavou. Pokud jste rodina, tak všichni rodinní příslušníci by měli mít vidět hlavu. Nikdo by neměl mít useklou. Nebo vysoko, málo pověšeno. Nebo zrcadlo z několika menších zrcadel. Vždycky jeden kus. A super osvětlený, protože potom jsme v šeru, zvětšujeme šero. A když je prasklý zrcadlo? Když je prasklý zrcadlo, tak máme pokřivený obraz reality. Takže taky to úplně není dobrý. I když máme třeba prasklou plotínku, tak vždycky ty praskliny nás postupně vyčerpávají. Tak jako kdyby jsme chodili pořád v roztrhaném kabátu. Je to to samé. Já mám názor na sušený kytky, že to jsou mrtvoly. A že to jsou pracholapky. Takže pokud rostliny nejúžasnější jsou živý, ale ne vždy a každá místnost nám dovolí, aby jsme měli živou, ale třeba jsou teďka na trhu i krásný umělý, který vypadá jako živý. A když si třeba na toaletu dáte velký bambus, jste v jiné místnosti, jste v energii, v zelení, v růstu, protože působí to na nás jinak. Takže umělý kytky nevadí? Umělý kytky z mého pohledu nevadí, protože naše podvědomí vyhodnotí, tady je život.
Jo, určitě. Určitě tam záleží, jakou má funkci. Vždycky je potřeba tomu pokoji dát určitou funkci. Takže pokud je lampa na čtení skvělá, ale do ložnice, pokud tam bydlí dva, ještě bych dala dvě lampičky. Tam je hodně důležitá dualita. Dva noční stolky, dvě lampičky, obraz, který symbolizuje ten směr toho páru. Měli by ho vybírat oba ty partneři. Protože v okamžiku, kdy si do ložnice žena například vystaví své akty, to jsem se fotila pro svého muže, tak je tam ale jedna žena. To znamená, ona může být často v té ložnici sama, nebo ona může být dominantnější v tom vztahu. Miláčku, bude to takhle. Jo, tam by to mělo být opravdu v té dualitě, v té ložnici. Máme doma to zvířátko forelu a nevíme, do jaké místnosti tu klec dá. Jestli do středu jako do hlavy, nebo do ložnice, to jsme řekli, že ne. Nebo... Kupovali jste si ji, abyste vlastně vám dělala společnost, když jste doma. A největší místnost, která je společenská, buď je obývací pokoj, nebo ta, protože když ji budete mít v té hale, tak ona tam bude stejně sama. Budete kolem ní jenom procházet. Tak je otázka, jestli chcete s ní trávit ten čas v tom obývacím pokoji, anebo jestli ona má mít svůj prostor haly a vy tam budete jenom procházet. Povídáte si s ní, nebo tak dala bych obývací pokoj, společenský. Obě varianty můžou být správně, já nevím třeba, co pro ní bude lepší, ale v žádné místnosti bych nenechávala jenom hranatý tvary, protože bude vyhraněná komunikace, pořád na nás něco míří, pořád jsme ve střehu, v okamžiku, kdy máme třeba kulatý konferenční stolek, kulatý koberec, kulatou mísu, cítíme se úplně jiný pohodě. Nic na nás nemíří, vlastně můžeme se uvolnit, protože nemusím být pořád ve střehu. Nad postelí. Nad postelí, protože se dívám prostě do střešního okna. Kdo to má takový výhled na hvězdy? Každý večer spíte pod hvězdama? No, jo, no. No, to je krásný. Takže ta postel je dobře umístěná. Já říkám, nic není dobře, nic není špatně. Vždycky je to nějaké doporučení. U postele platí to samé, že potřebujete vidět na dveře a mít za sebou pevnou zeď. A už naše babičky dělaly, že nad postel si dávali obraz v kulatým rámu svatební fotografii, která vlastně pro ten pár je nejsilnější. O co se můžu opřít? Jeden od druhého. Takže nejlepší poloha postele vidím na dveře, mám za sebou pevnou zeď a oba jsme si rovni. To znamená, a můžu pracovat i se symbolikou propojování. Jedno deka, jedno prostěradlo, jedno matrace. V okamžiku, kdy se rozejdu s partnerem, tak ho pošlu pryč i z matrací. Protože do té matrace se vlastně dává otisk energetický toho člověka. Neschovávám si v té ložnici předměty, dárky, suvenýry z toho bývalého vztahu, protože pak se mně může stát, že nemůžu do svého života přilákat nového partnera. Fotografie jsou úžasné a záleží, kam který dáme. Třeba rodinnou fotografii bych určitě dala ke vchodu, protože když vstupujete dovnitř, tak vlastně je to vaše království, ten váš přístav. A když vás vítá fotka všech členů domácnosti, vysmáte jich. A pokud máte ještě psa, vyfoťte se i se psem, protože všichni jsou součástí té smečky. A úžasně to působí na děti, protože vidí ty dva pilíře mámu, tátu, a cítí se bezpečně. Takže rodinná fotka ke vchodu jednoznačně. Pokud mám prostor ve středu domova, tak si můžu vytvořit koláž rodinných obrázků, protože vlastně tvořím to srdce toho domova. Obývací pokoj je úžasný na rodinný, společný fotografie, ale kam bych nedávala obrázky dětí je do ložnice, protože tam nejsem matka, otec, tam jsem muž a žena. A v okamžiku, kdy si dám fotky dětí do ložnice, tak vlastně do toho prostoru dávám informaci, to je i váš pokoj děti, to je další rodinný pokoj. Klidně k vám, choďte spát, každou noc. A pak se stává, že ty rodiče si říkají mamka, taťka a končí vlastně role muž a žena. Třeba i k malým dětem je to dát dobrý nánoční stolek, protože oni tam vidí to bezpečí.
Ještě vás něco láká na prostoru? Aha. Aha. Většinou jsou v tom uložený prostoru uložený věci, které se moc nepotřebujou. Aha. Jako já jsem tam měla po operaci berle, zemí a nějaký spotřebiče. A bylo mi řečeno, že ty berle pryč, protože mě budou furt žulat ty nohy. Aha. Aha, nejlepší postel je, která vlastně může dýchat i ze spoda, pokud nemá ty úložný prostory. A pokud má úložný prostory, tak zvolit, co tam opravdu dám, protože postel je základna vlastně mýho vztahu. A pokud si tam dávám starý krámy, tak vlastně buduju svůj vztah na nepotřebnostech. A jedna paní přišla na workshop a říkala, tyjo, mám tam kozačky a kamasutru. Tak kozačky vyhodím a kamasutru si vystavíme. Volala za 14 dní, říká, Olgo, co mám dělat, nemůžeme spát. Tak jsem říkala, změnili jste funkci ložnice. Tak záleží, co tam chcete dělat, buď nechte vystavenou kamasutru, anebo ji schovejte. A do toho úložního prostoru vlastně byste měli dávat to, co souvisí se vztahem. Pokud tam budu dávat kufry nebo tašky, tak se nesmím divit, že jeden z těch partnerů je třeba rozcestovalej. Jo, ta ložnice je zrcadlo vašeho vztahu. Tam dávám peřiny. Peřiny jsou dobrý. Jo? Mm. Lůžkoviny jsou super. Někdy je dobrý dát i hrášek pod polštář. Princezna na hrášku. Tak jo. Máte ještě jinou otázku? Můžu pro vás ještě něco udělat? Ještě, když je třeba muž bez přítelky, bez manželky. Aha. A spí na manželský posteli. Aha. Musí být rozestlaná i ta druhá půlka. To záleží, jestli ten muž tu ženu tam chce, nebo jestli mu vyhovuje, že je tam sám. Pokud by tam chtěl, tak by ten prostor té ložnice by měl vytvářovat, tady bydlí dva lidi, tady bydlí muž a žena. A to znamená, je skvělý, pokud mám vlastně prostřeno pro dva. Pokud ve skříni budou mít prostor dva. I když by tam teďka žena přišla s jedním malým kufříkem, má si ho kam vyložit. Je tam symbolika na obrazech, která symbolizuje párovou cestu, symboliku. Co tam ještě mám v té ložnici? Mám tam pracovnu? Je pro mě důležitější vztah s počítačem nebo s tou ženou? Mám tam knížky? A jaký tam mám? Mám tam nějaký romány váleční nebo tam mám detektivky? Co všechno mám v té ložnici? Co tam dávám? Prosím. A v té ložnici je určeno, kde má ležet muž a kde má ležet žena? Říká se, že po levé straně muže by měla ležet žena, po jeho levé ruce, a po ženy pravé ruce by měl ležet muž. Ale každý pár to může mít jinak. Ale co by bylo úžasné, kdyby ta postel měla přístup z obou stran? Protože v okamžiku, kdy bude u zdi, tak ten, co spí u zdi, je v submisivnější roli, nejenom v ložnici, ale i ve vztahu. Furt musí přelejzat. Ano, miláčku, máš pravdu. Jo. Dá se krásně číst ze všeho. Nejenom z šachovnice. Se hlásíte? Nějakou spojitost, se musí třeba zabírat koupelna nebo dávat dolů prkínko na záchodě. Děkuju. Koupelna je místnost, kde nám vlastně odchází, koupelna a WC je místnost, kde nám odchází nejvíc energie. To znamená, těma vchodovýma dveřma přijde a pokud máme otevřený dveře do koupelny, na toaletu, tak nám to všechno vyteče. Proto je dobrý zavírat ty místnosti, protože koupelna je místnost vnější vnitřní očisty a tam za sebe vlastně smýváme celý ten den. Takže zavírat dveře určitě, pokud je to možný, dávat tam věci na výšku, ať už jsou to ručníky, dlaždičky, ty rostliny, kartáčky, protože vlastně využívám energii růstu. A prkínko zavírat je skvělý a na toaletě je dobrý, vždycky je všechno dobrý řešit v oblasti očí, to znamená dát si něco, co mě zaujme jako první, a ne to prkénko záchodové, obraz, cokoliv jiného. Ale ne obrazy s vodou. Příroda, pták, ptáci, krajina. Jo. Tak já vám moc děkuju. Děkuju, že jste přišli, děkuju, že jste mě věnovali dnešní sobotní čas.
a těším se na vás třeba zítra nebo příští rok. Mějte se moc hezky a krásnou sobotu, neděli, pondělí, úterý. Tamhle máte na mě kontakt, kdybyste třeba chtěli někdo 16. 17. června je dvoudenní workshop, kde můžete přijít se svým půdorysem, fotkama a vlastně dokážeme číst ve vašem prostoru, co vám prostor říká. Můžeme spolu uklidit hlavu, můžeme se podívat na vaše bydlení jinak a když budete mít zájem, chuť, tak se můžeme vidět, slyšet, cokoliv. Děkuju.